10 hodin. Český rozhlas Vysočina, zprávy. V Jihlavě pouští v městské hromadné dopravě zvukový záznam z procesu s Miladou Horákovou. Po pandemii nemoci COVID-19 začínají ve velkém opět scházet seniori. Novým předsedou Jihomoravského ANO by se mohl stát ředitel kyjovské nemocnice Lubomír Wenzl. Teploty do 24 stupňů, oblačno, postupně déšť nebo přehánky a bouřky. Takové počasí dnes bude na Vysočině. Vysíláme zprávy. Příjemný poslech přeje Jaromír Kulhánek. 70 let od popravy Milady Horákové si dnes připomínají města v České republice. Například na radnici ve Žďáře nad Sázavou bude až do neděle vise černá vlajka. Jihlava pak vykonstruovaný proces připomíná i cestujícím v městských trolejbusech nebo autobusech. Slavný státní soude, jaké byly pohnutky mého jednání. Tuto zvukovou koláž ze soudního procesu mohou dnes slýchat cestující v jihlavské městské hromadné dopravě. Je to jeden ze způsobů, kterým město uctívá památku Milady Horákové. Pokračuje mluvčí magistrátu Radovan Daněk. Na budovu radnice vyvěsí v pátek dopoledne paní primátorka černou vlajku. U všech vchodů do budov našeho úřadu jsou teď zveřejněny plakáty s informacemi o procesu s Miladou Horákovou. 70. výročí popravy Milady Horákové připadá na sobotu. Černá vlajka na budově magistrátu zůstane i během víkendu. Tereza Pešoutová, Český rozhlas. Po odeznění pandemie koronaviru se začínají potkávat i lidé z nejohroženější skupiny obyvatel. Po čtvrtroce se tento týden poprvé sešli členové svazu důchodců v Jihlavě. Ten pomalu obnovuje svoji činnost a od podzimu se chce plně vrátit k běžnému režimu. U živé muziky a chlebíčku se po dlouhé době tento týden sešli seniori ze svazu důchodců v Jihlavě. I když je to podle vedoucí svazu Pavly Radové úplně první velké setkání po koronavirové pandemii, nebyla návštěva taková, jakou očekávali. Počítali jsme trošku s větší účastí, protože v březnu to nebylo, tady to setkání s jubilanty, no ale někdo se ještě bál, takže byla menší účast. Přesto se ale život pomalu vrací do starých kolejí. Na podzim klub pro své členy plánuje výlet do termálních lázní Maďarsku nebo ochutnávku burčáku v Novém Šaldorfu na Znojemsku. Lucie Čochocká, Český rozhlas. Jihomoravské ANO navrhuje předsednictvu hnutí stanovit novým krajským předsedou ředitele nemocnice Kyjov Lubomíra Wenzla. Rozhodl o tom ve čtvrtek krajský sněm v Brně. Pokud volbu příští týden potvrdí celostátní předsednictvo hnutí, Wenzl nahradí ve funkci poslankyni Taťánu Malou. Nové krajské vedení ANO by mělo obnovit brněnskou buňku, zrušenou kvůli napojení některých lidí na pochybné kauzy. Nechci, aby to bylo živelné, že najednou tady budeme mít 150 přihlášek. To určitě není cesta, která by nám pomohla. Je potřeba s těmi lidmi hovořit. Jsou veřejné rejstříky právnických osob, fyzických osob. Určitě tohle je věc, které je dobré i se podívat, co ten člověk má za sebou. Naznačil Lubomír Wenzl, jak by mohla probíhat obnova brněnské organizace. Jihomoravský sněm ANO také částečně pozměnil kandidátní listinu do říjnových krajských voleb. Lídrem zůstane nestraník hejtman Bohumil Šimek. Vypadla z ní poslankyně a krajská radní Taťána Malá. Praha určila, že poslanci nebudou součástí kandidátní listiny a tím pádem tady tohle nebylo řešení. Vysvětlil Bohumil Šimek. Z Brna Vlasta Gajdošíková, Český rozhlas. Sport. Mistrovství světa fotbalistek v roce 2023 uspořádají Austrálie a Nový Zéland. Jejich projektu dala Rada Mezinárodní federace FIFA přednost před kandidaturou Kolumbie. V minulých dnech z boje o pořadatelství šampionátu odstoupili Brazílie a Japonsko. Počas. V Přibyslavi a Bystřici nad Pernštejnem je teď 14 stupňů, Košetice hlásí 16. Dnes bude převážně oblačno, místy se přidají déšť nebo přehánky a bouřky. Teploty se ustálí mezi 21 a 24 stupni. Foukat bude slabý, postupně mírný jihovýchodní až jižní vítr, který v bouřkách přechodně zesílí. Český rozhlas Vysočina, rádio vašeho kraje. Zelená vlna Vysočina. Se zdržením počítejte v brněnském směru dálnice D1. V úseku mezi 162. a 168. kilometrem se průběžně tvoří kolony. Zelená vlna. Zavolejte i vy 800 553 553.